kamera Logitech a kabelový headset s mikrofonem. Základním řešením je doplnění pevného počítače ve třídě o webovou kameru a kabelový headset s mikrofonem. Učitel u počítače komunikuje s žáky doma i ve třídě, všichni ho vidí i slyší a mohou pracovat na sdílené aktivitě. Avšak žáci doma slyší jen učitele, nikoli v dění ve třídě. Žáci ve třídě neslyší odpovědi žáků, kteří jsou doma. Dobrý den, děti. Máme tady domácí úkol, který jste si měli vypracovat k dnešní hodině. Při umístění webkamery na monitoru bohužel žáci doma nevidí třídu a při práci u tabule zmizí ze záběru i učitel. Další nevýhodou je, že učitel je při pohybu omezen délkou kabelu sluchátek. Kamera Logitech a bezdrátový klopový mikrofon Rode. Doplněním pevného počítače o webovou kameru a bezdrátový klopový mikrofon Rode může učitel pohodlně komunikovat s žáky ve třídě i doma. Žáky připojené vzdáleně slyší nejen učitel, ale i žáci ve třídě z reproduktorů u interaktivní tabule. Ahoj děti, vítám vás na hodině. Před hodinou si projedeme domácí úkol, který jste dostali. Z tatínkovy cesty je jaký pád číslo a rod, Marku, prosím? Tatínkovy cesty je 7. pád. Rode mikrofon zachytí i dění ve třídě, takže žáci doma slyší, co se právě ve výuce děje. Pád, měl by to být 2. pád, jak jsi přišel na 7. pád? Při umístění webkamery na monitoru bohužel žáci doma nevidí třídu a při práci u tabule zmizí ze záběru i učitel. Správně, výborně. PTZ kamera a mikrofonní disk. Vybavením učebny PTZ kamerou s mikrofonním diskem dosáhnete toho, že žáci doma vidí a slyší dění ve třídě, jako by tam seděli. Mikrofonní disk pokryje i zadní lavice. Teď si doplníme tajemku, vysvětlíme si pojmy o okupaci Československa. Učitel není nijak omezen v pohybu po třídě, kameru si natočí dálkovým ovladačem, jak potřebuje. Ano, to je výborný, je to tak. A poprosím tě, Ivanko, jestli bys mohla koupit druhý odpověď na otázku. Soundbar s kamerou. Soundbar je řešení, které v sobě spojuje reproduktory, mikrofon a případně i kameru. Tak děti, teď si doplníme tajemku a vysvětlíme si pojmy z druhé světové války. Prosím, Karel, odpověz nám na první otázku. Zachytí dění a zvuk v celé třídě. Děti doma tak vše vidí i slyší. Učitel není ničím omezen. Výborně, výborně. Smart dokumentová kamera jako vizualizér i videokonferenční jednotka. Dokumentovou kameru využijete pro sdílení obrazu, například dokumentů, vzorků a podobně, do celé třídy i žákům doma. Kružnice opsaná je opakem kružnice vepsané a to je důležitý. Kameru vizualizéru může učitel natočit a použít jako webovou kameru pro přenos obrazu ze třídy. Státní tajemník úřadu Říšského protektora, který byl popraven v květnu 1946, byl Frank. Propojení ovládání kamery se smart výukovým softwarem zjednoduší učiteli využití jak ve výuce ve třídě, tak i na dálku. Integrovaný mikrofon přenáší žákům, kteří jsou doma, vše, co se děje ve třídě. Ano, jsou to sudety. Pokud učí učitel z domova, potřebuje, aby ho žáci dobře viděli a slyšeli. Ahoj děti, zdravím vás z domova na hodině češtiny. Dneska musíme většina takto vzdáleně. Většina notebooků už je vybavena dostatečně kvalitní integrovanou kamerou. Naopak vestavěný mikrofon notebooku zabírá hodně okolních rušivých zvuků a žáci pak špatně rozumí. Doporučujeme proto doplnit sluchátka s mikrofonem, díky kterým je zaručena srozumitelnost i při online přenosu. Ale věřím tomu, že to nebude žádný problém.